Takže čus! Takže dobrý den, dáme panové, zdravím vás u 22. partu na hru GTA Vice City. Pokračujeme přesně, kde jsme skončili, i když, ticho, neřvi, co? Oh, ona jde po mně. I když, doufám, že se nepůjde do toho klubu. I když, wow, do prdele, ne, splašená voleta, nic jdu na misu, čumte na ní. Já jsem chtěl něco říct a vůbec se to nestih, nic, necháme tady toto, to jste viděli kousíček v minulém partu. Hej vole, hej, ono mi chtělo opět zakilovat. Tommy, hey Tommy, look at this, this is great. I've got us this mini bar installed. Paráda, ty zrovna ty to potřebuješ. That's the benefit of a law school education. The ability to follow instructions. Oh, all right, well let me think. Safe. I got it. This guy will blow you away. Ah, no, that schmuck. He's on the inside. Já už jsem o tom četl o té misi. Asi nebude moc lehká, no. Budem zachraňovat nějakou typa na zvězení. A vlastně tady v Malibu nás čekají ty první tři mise, myslím, že jsou. Že budeme jakoby muset sehnat... Dostaň koma, Jensen, jasné. Budeme muset sehnat nějaké tři lidi, kteří půjdou s náma do akce potom, jo. Nějaké tři bose, nebo nějaké tři... Nějaké typany prostě. Jeden je ve vězení, toho teďka půjdeme zachránit. Druhá mise pak budou budeme se muset nějaký respekt u něho vydobit tím, že do nějakých terčů budeme střílet, že při to je jedna z nejlepších misí. Wow! Na čem jsem zase uklouzl? Jedna z nejlepších misí ve Vice City a třetí mise by měla být něco potom nějaké zavody ilegální. A k tomu se, ty vole, já nevím, já vám to asi potom řeknu, až pořešíme tady to. Prý máme mít vestu, tu jakž tak mám, ale samozřejmě víte, že když přijdete do policejní stanice, tak začnou po vás hned střílet, jo, to je jasné. Já jsem zmu radši toto. No to si jenom myslíš. Do prdele, kam teď, ale já začnu zmatkovat. Ne. No a jsem v hajzlu. No a je to tady. Musíme najít nějakou kartu nebo něco. Počkej, co je tady? Ne, nechci do vězení. Počkej, a co je tady? Tak to bude někde jinde. Do prdele, já chcipnu. Dámy a pánové, připravte se na fail. Jo, tady je. Už ho mám, dobré. No ale chcipám. Wow! 48 lifeů, tak to nedávám. Do prdele! Tak dobré, dáme si to znovu, já jsem úplně zmatkoval, protože jsem nevěděl kam mám běžet. Tak to tady pořešíme. Dělej, střílej! Tak 4 hvězdy, ty nás budou honit už jakoby do konce, a mi to řve, ty vole. Umří! Nemám čas na tebe, tak berem kartu a teď ho budeme se dosvobodit. Srdíčko, jasné, to tady nepotřebuju. On bude asi v těch dole, že? Tady. Ne asi, pojď! Pojď sem! Zachraň ho, dělej! A budeme s ním zdrhat, musíme nastoupit do nějakého auta. Jasné. Já doufám, že ho nemusím chránit, ty vole, asi jo. Tak to je v hajzlu. Super, no, ale... Když se prochází, dívej se tam policajti po něm, do jak on jde, jak frajer. Ne, pojď ven, pojď za mnou, hlavně nechcípej, prosím tě. Ty klidně chcípni. Proč vždycky v tu nejméně vhodnou dobu přebíjí? Já bych to nejlépe asi přeutíkal, ne, Ben? Jak tu čekají, ty vole? Pojď rychle. Nastup. Tak. Hlavně ti policajti a do mě nejdou. Ne, nastup, kamo, dělej. Tak, a jedeme do řítí odsud. No a zase mám pneumatiku v hajzlu. Já jsem si měl vzít to vrtulník asi. Nevadí. Počkej, já se musím zbavit nejdřív tady těch magorů zase. Nejlepší by bylo se přestříkat, co psali, ale ty vole, tady už to převrátil typek. Ale si nepamatuju, ty vole, kde tady byl ten pay and spray. No, ale začnu hořet. To zase bude fail, ty vole. Nejhorší, jak vám prostřelí tu pneumatiku, pak jste v prdeli úplně. To prdele. Kurva práce. A ty taky bys mohl začít aspoň, no, jsem v hajzlu. Hlavně nebouchni, pojď pryč. Půjdem pěšky radši. Super, dobré lidi, zdráme, zvládl jsem to teďka na poprvé. Do prdele, zase budou dávat ty chujové zase. Ne, ty vole, to bylo těsné. No prostě, já vím, že bych se mohl přestříkat, ale my se to nechce teďka hledat, asi to nepamatuju, víte, že já mám debilní paměť a takové věci a nevím, kde je ten pen. Do prčí, vole, už. Ne, počkej, to si on propichl, cajk, já ne. Nic to, paráda, luxus, nic, jedem, to už dojedem, tady penis, aha, on je tady označený, tak to je dobré. Já si myslím, že budu muset hledat, jdem se přestříkat a myslím, že už snad by měl být konec mísené. A jednou chuje, už jsme, ne, vůbec, tady na to ani nemyslí. Už jsem takový kousek, vole, tady. Dělej, hlavně mě nezatknou. Hej, ne, já to nebudu dělat znova. Táhni ode mě. Svíně, já nebudu hořet, nehoř. Už jsem tu.
Dobré! Ty jo, to bylo těsné. Tak, máme to pořešené. Policajti už by nás neměli honit. Nový motor, jasné. Tak, dostaň ho koma zpátky jeho domů. Tak kurva tady. Dobré, tak jedeme ho hodit zpátky domů. A mise by měla být ukončena, protože nic jiného tady už není, že bychom měli pořešit. Pak tam máme teda už to střílení, ta by měla být jedna z nejlehčích, jenže, znáte mě, jedna z nejlehčích misí ve Vice City a já to budu failit, tak jak, stejně jako teď. Takže nevím, no, uvidíme. A dneska mám ještě v plánu, pokud stihneme nějak rychle ty tři mise udělat, což jakože asi pochybuju, tak bychom šli koupit si nějakou další nemovitost, ale nějakou, která nám nevydělává, protože si chci koupit všechny, ale nějaký další baraček nebo něco, nějakou vilu nebo tak. Tak. Vykrádač sejfu, dobré, takže vykrádač sejfu máme. Dalšího typka budeme muset sehnat, ale to nevím, co bude za typek. Nic, já jedu si to uložit v Malibu. Já myslím, vám to mám ukládat, jestli vám to mám ukazovat, nebo stačí, když to stříhnu. No, já udělám stříh, ať šetříme čas, zatím teda, čus. Tak, dobré, sejvnuté, může... Proč to bylo zavřené? What the fuck, co zase bylo za bug? Můžeme jít na další misi? No ty vole. No nic, jdem. Můžeme jít na další misi a... Měla by být prostě lehká, no jsem zvědavý na to. Pistolník. Jen zaspí, vole, nebo... Aha, nic. You need a stick up man, you know one? Hey Tommy, this stuff keeps you sharp man. Woo! I need a stick up man, stick him up! You ain't a stick up man, you're an idiot. Now get yourself a drink and shut up. Hey, get out of my way! Yeah, out. Relax. To mi úplně připomíná ze San Andreas, taky úplně jednu misi, ne? Tam v tom kasinu. Jak jsme úplně ty lidi schánili. Doubt he was ever in the army, but he certainly knows how to get a hold of guns. He'll be down at the shooting range. Dole na střelnici, tak to by mělo být tady kousek někde, ne? Při dole na střelnici, jdi do prodaní zbraně downtownu a promluv si s Philem Cassidym. Phil Cassidy. Počkej, ten byl myslím i na tom, ne? Na té lodi. Nebo něco s Philem Cassidym už bylo, si pamatuju. Já mám zase debilní paměť na jména, takže... Nevím. Jinak, toto je to, co jsem vám chtěl říct, byl livestream. Kdy to bylo? No ty vole, už si teďka nevím, kdy to bylo. No prostě asi minulý týden někdy. A no, původně to měl být jakože poslední livestream ve Vice City, kdy jsme měli jakože zajet ty ilegální závody. Jenže spíš to se tak nějak jakože zvrtlo a... Počkej, kam jedu debilně, že někde. Ne, dobře. A nějak se to zvrtlo. Prý tady dole, vole, no, tady dole, úplně na druhém konci města, vole. A byl to spíš takový kecací livestream, no, já jsem tam zajel dva závody, pak ten třetí se mi nepovedl a spíš mi, jakože bylo to tak asi na 3/4 hodiny a půl hodiny, zase na dva party, no tak nějak, já už si to nepamatuju. Ale moc jsem tam jakože nehrál to vajsko, spíš jsme kecali. Jestli to chcete vidět, tak máte dole pod tímhle videem. Máte odkazy na obě ty videa, zase klasicky. Ale ať si moc nemyslíte, jakože to moc neočekáváte, protože spíš než hraní to bylo kecaní. Takže tím, to bych chtěl varovat, kdyby se na to teda chtěl dívat. A to je všechno, no, teda, o tom livestreamu. Vice City už livestreamovat nebudu, protože už nemám co. A spíš další livestreamy už, jak jsem říkal, budou spíš už asi z jiných her, nebo možná potom až ze San Andreas možná, tam se budou livestreamy hodit úplně brutálně, protože, že jo, chápete asi proč. Tam je všechno nadlouho a tak a jsou tam takové různé mise, které se do toho livestreamu hodí spíš než na ten let's play. Takže tak a Mafii nevím, jestli budu livestreamovat, protože, no možná, uvidíme, ale není tam nic takového, co by se dalo livestreamovat, všechno je zajímavé. Nic. Jdeme teda to pořešit. Jasné. Dostřel. Ty vole, no. Elvis si tady střílí, parada. Kámo, vem si sluchatka. Je to bude ten frajer asi. To drží jak vole prase kost. Tak maličký typek vole a dovoluji se na mě. Děláš si prdel? No tak to jsem zvědavý, to zase vyfailím. Prý nejlehčí misa, ale... No tak když tak se oblouvám, ale... Uvidíme no. Ty vole střelba na to. Nesmí vám během času volit mi to zase ani tolik cílů, kolik můžeš. Jasné, nesmí ti dojít na boje. Chápu. A když ti vyprší čas nebo munice kolo skončilo, no, tak munice mám celkem dost a čas je co? Nejbližší cíl má hodnotu jednoho bodu. Chápu, a ne, ten nedal bude asi mi nejvíc bodu, že jo? Středně vzdal, no jasné, to jsem pochopil už. A ten bude mít 3 body nejvzdálenější.
Jasné, dobré. Co je, co čumíš? Chcete vidět, vole, pistolníka? Ne, asi. Po končení kola stiskni klávesu CTRL nebo mezerník. Aha. A poznám, kdy skončil kolo. Jestli odejde ze střelnice během soutěže, nesplníš misi. Jasné. Takže mezerník nemačkat. Mámo, když tě ne, už tu, dělej. Ale na co? Nemám terče zatím. Máš překonat skore 0. Jo, aha, to můžu takhle střílet. Dobré. Tak to je pohoda, já si myslím, že to budou také ty terče. Přebíj, dělej. Já si myslím, že to budou také ty trapné terče, co se objevujou. Ale jak to bude pohodička. Ale míř normálně, Briane, ty vole, ty si chuj. To jsou taci ti žlutí panaci, co jsou vždycky v těch testovacích, víš co, ty testovací auta, ne? Jak tam vždycky posadí a pak crash testy. Já vůbec nevím, jaké mám skore. Máš překonat skore 60 a skore 13? No do prdele, tak dělej, střílej. To se mi nelíbí. Mám sice dost času ještě. Musím se víc soustředit. 19 skore. Tak to se mi vůbec nelíbí. Skore v prvním kole 19. Udělal jsem to nebo ne? Já jsem si to nepřečet, jestli jsem to udělal. Já jsem to asi neudělal, že jo? Při nejlehčí místě to si děláš, počkej, ale možná, že... Aha, tak bude, během času mám to zase to, tak jsem to udělal. Jo, dohromady musím udělat 60. Aha, tak hýbat se nemůžu, jenom tady. Čas, jasné, to, doufám, že mi to vás nebude vypisovat všechny ty pravidla. Jo, všechny cíle mají jeden bod, jasné. No. Na co? Nevidím na co, jo, tady. Doufám, že můžu na všechny střílet. Jo, tady zase odkaz na GTAčko trojku. Určitě víte, ty vole, tak to je těžké. Určitě všichni víte, kteří to jsou. Já si teďka nepamatuju, počkej, tady ta byla, jak ona se jmenovala, tady ta, do které střílím teď. Mi to úplně vypadlo. No to je jedno, prostě je to z GTAčka trojky. Hej, ty vole, střílej, ale dobře. Stačí jenom jedna rána, takže... Hej, já jsem lama, no masakr. Já to nedám. Já jsem pelama, ty vole. Umří, umří. Není čistá, ještě... Skoro v druhém kole 26. Hej, musím teďka dát 15. Do další oblasti, teď v tom třetím kole musím dát 15, jinak to nedám. Během časového limitu zase něco chci, jasné. No ty vole. A munici musím taky šetřit. Já jsem chuj, musím šetřit munici teďka, ale fest. Dělej, 3, 2, 1, pal. Já si to nedám. Teď se soustředím, teď nebudu ani moc kecat. Ty vole, hej, tak Jsem vajzl z munici, dámy a panové. Můžu 13krát se můžu minout akorát. Ne! Proč? No ty vole. Hej! Klid, klid. Tak jsem vajzlu, potřebuji ještě 10 jich trefit. 9 ještě, pojď. Mám 12, 32. Ty vole, to bude na těsto jak cíp. Ne, jsem v prdeli. 3, no tak to už nedám, to už nemám šance, jsem úplně plýtval s nabojama. Jsem v prdeli, můžu to dát znova. Hej, mi se vůbec nedaří dneska. Oblast čistá, vole. Skoro třetího kola, a počkej, ale jestli, no mi došli naboje, ale. Skoro třetího kola 11. Cokoliv skoro střelí, 56, o 4 body mi to uteklo, ale jsem úplně lama, já jsem to úplně vyfailil. Úspěšnost zase už 49%, díky a promluv si s Filem, ten mě pošle do říči, jsem to úplně zajebal celé. Nic, dám to znova. Tak takhle aspoň vidíte, jak to vypadá, když to nedáte. A já si to zase nahraju znova mimo kameru, až budu v té poslední misi, tak si to dám znova. Zatím střih. Dámy a pánové, dávám si to jak cíp. Já když se uklidním, já jsem zjistil, jak když nenatačím let's play nebo tak, tak si to dávám úplně v pohodičce. Za prvé jsem to udělal poprvé a byl jsem z toho vyhukaný, prostě nevěděl jsem do čeho jdu. A když to udělám na podruhé, ještě s takovým skillem, tak prostě pohodička, víš co. No dobré, já bych to zase nepřechválil, ale prostě dávám si to v pohodičce. Takže bych to nějak neřešil, že jsem tuhle misi dal na podruhé a i tu minulou misi. Měl jsem v plánu, že tenhle part pojmenuju nějaký let's fail, nebo prostě failujeme, nebo něco takového. Nefailujeme, protože čumte na to, jaká mám skore. Přesuneme jsme se do další oblasti. To už ani nemusíme dělat, ne, tam tu oblast. No, jenom tak prostě. Tradice, tradice. I když myslím si, že kdybych to teďka ukončil, já to nechci riskovat. Ale myslím si, že kdybych ukončil teďka kolo, tak stejně jakože, nebo vystřílím na boje, tak to skoro udělám. No, ale radši si zastřílím ještě. Prostě mě to baví to střílet, ale byl jsem z toho vyukal, prostě chápeš, ne. Mrt, mrt, mrt. A je tam toho trefil, vole, šmejra, pojď sem.
Teď už nemusím šetřit na bojema, teď už mám dobré skore, takže cajk. Se nic netrefím. Umři! Ty taky. Ty taky. Ty tež, ty tež. Dobré, nebude to hrotit. Mrt, mrt, mrt. Do kos, přímo do kozenek, jasný. Mrt, mrt. Můžu vystřelit na boje teďka už a... Pohoda. Tak, 83 skore. Teďka... Skore třetího kola 10. No, zajdem za tím chujem a teď už by nás... Nám snad měl... Dobré. Hýbej se. Snad by nás měl už jakože to... Podpořit. 71%, jasný. No. Mohlo by to být lepší, ale už ke konci jsem to sral. Tak, co nám povíš, kamo? Dobré. Tak, já už jsem se lekl. Takže, máme další misi splněnou pro Malibu. A máme i druhého typka, který byl vlastně nějaký pistolník. Potřebovali jsme nějakého dobrého typka, který umí střílet. A tady ten asi se hodně jakože nabízel. Takže máme tady toho typka. Já teďka se odsud vymotám, protože zase nevím, kudma se odsud šlo. A vrhneme se na třetí misi. Do prdele, jsem se tu bugl zas. Za chvíli jsem zpět, dáme třetí misi a pak se podívám, kolik nahrávám. Tak jo. Tak jo. Počkej, to si děláš prdel, že máme to? Zase telefony. Hej, tak to jsem úplně nečekal, ale. Dobré, no, takže další mise nám tam skočila. Já doufám, že bude jenom jedna ta mise. Dobré, no, tak nic, tak zatím teda střih. No, lidi, když už jsem tady, já jsem měl dneska v plánu koupit si nějakou nemovitost. A tady tahle je prostě brutálně luxusní. Takže já se povím, kolik stojí. A když bychom ji koupili, nebo až příštích 8000 jenom? Taková vila zasraná, 8000? Hej ty vole, tak to ani ty vole se nebudu ptát. Takže máme tady tu luxusní El Spanko kasa. Teď tu můžeš uložit druhou, pokud neprojde nějaká mise, já se chápu. Garáž jedna, parada. A nevím, jestli se dá i dovnitř, tu jenom safe, já to oběhnu. Já vím, že tady byl někde zbraň někde nahoře. Schovaná, na té garáži nebo někde. Já už si to nepamatuju, jo, tam je něco, no. Hej, úplně dobrou paměť, mám. Dobře, tam něco vím, že je, ale jenom jak se tam dalo dostat, asi po tom balkonku nějak tam obejít a tak. Jako kouknu se tam, co tam je, no. Proč ne, když jsme tady. Počkej, co je tu? Nic. Škoda se nedá jít dovnitř, no, že to je takové ještě, že... Nevymakané. No, tudma se nějak šlo. A... No, tak tudma ne. Asi vrtulníkem to. Já nevím, to nebudem hrotit. Já to teda si jdu savenout. V našem novém příbytku. A pak se vrhneme na třetí misi v Malibu, kde budeme mít ty ilegální závody, takže naprosto nelegální závody opět. Nějaký závod s nějakým chujem a uvidíme, no, jak to skončí. Zatím čus. Tak, na tuhle misi si zaprvé nemůžete vybrat svoje vlastní auto, že jo? Já bych si, kdybych mohl, tak si vezmu to nejrychlejší, co tady je. Už mám otevřené to auto. Ale dostanete nějaký Sentinel nebo něco, nějaké úplně jako pomalou sračku a typek bude mít rychlé auto. Takže to nebude nic lehkého, předpokládám, že to zase nedá na poprvé, ale to už se tak nabízí. A to je jedna věc. A druhá věc je, že vás budou honit dvě hvězdičky, což je docela dost problém. Protože dvě hvězdičky už je celkem dost. No, uvidíme. Takže máme řidič, nebo máme, budeme mít řidiče, střelce a potom nějakého typka ještě tam přes otvírání nějaký zámku, nebo co to tam bylo. No ty vám bude chtít dočítat, s ním zavodím, no. Hey Hill, it's Phil. How's it going? No, don't talk. We'll reminisce later. You want to do me a favor? I got me a guy from up north. No, I don't think he was in the service, but he wants a driver for a bit of action. Já už nevím, co to je za akci, ale těším se na tu akci, to jsem ještě nečetl o tom. What do you say? Well, he'll do it, no problem. Well, there might be a little problem. See, he has abandonment issues. Seems he won't work for anyone who can't beat him. Something to do with his mama. Anyway, he wants to race you first. Said it no. Dobré, dáme závod. Who is this freak? Why can't I meet someone normal for a change? Co, počkej, tady ten clown, to je on? Oh, of course you're Tommy. I mean, why else would anyone want to speak to me? Okay, consider it this way. To není on, ne, vole. To je on? And only if you can drive properly. To vypadá jak z toho McDonaldu, ten šaša. Co to má za faro, ty vole, to chci vidět. No a já dostanu nějaký Sentinel zasraný. No prdele. No dej tu ten pohled, já chci normální. Jeď! Ty vole, no tak, no on má zrovna tady tu šelbinu, vole, nebo co to je. Já se poseru. No tak to bude fail. Ne! No policajti už se o tom dozvěděli, super.
Já bych ho nejradši ty vole nějak vystrnadil odsud z té cesty. No tak ti policajti se mi vůbec nelíbí jako. Jo a psali tam vole v navodu, že po typkovi vůbec nejdou policajti, ale jdou po mně, jakože like boss. Dobré, cajk. Udělali jsme si naskok. No ale teď ti policajti, to bude problém. Teoreticky by neměli hazet, to bych už nedával vole, kdyby hazeli po mně i ty. I víte co, ty pasy. Ostnaté. Ale auta se tady asi motat budou sem tam. Dobré, ten je zatím vzadu, cajkus. Čas za vodu, no jenže já zase nevím, jak to dlouho to bude trvat. Ty vole, doufám, že moc dlouho ne. No, jsem trošičku natrénovaný z toho livestreamu. Říkám, tam jsem udělal asi dva závody jenom. Taky jsem, se mi to podařilo třeba na podruhé, na potřetí a tak. Ale pak jsme jenom kecali, odpovídal jsem vám na otázky a tak, takže... Bylo to takové spíš kecaci. No, jestli si říkám, jestli si chcete na to podívat, tak v popise máte odkazy na ty dvě videa, bude to na YouTube. A... Pak jsme hráli nějakou chujovinu, si nepamatuju, co jsme to hráli. A byl to takový dlouhý livestream, co? Ty vole! Vy jste chujové, no? Dobře, hej, ne! Zapomeň na to, ani nahodu. Ty vole, no, tak to je masakr. Jestli to já to nedám, já to chci dát na poprvé dneska, prostě bez debat, ne asi. Ale se na mě, že to je to, že nevím, jak je to dlouhé, ale tak, víš co. Ty vole! Jo, a po něm nejdou, prostě, jdou jenom po mně a po něm ne. Prostě, chápeš, no. Klasika, GTA, Vice City, logik. Co Vice City, prostě GTA, logika. Ale nebudem to hrotit, zatím máme naskok. Doufám, že se nikde nevyfejlím to, ne. Tohle jsem přesně nechtěl. Svítí mi slunko do ksichtu, nevidím. Ani hovno, nevidím. Dobré, tam je cíl, do prdele, jo. Pohodička, cajkus, dámy a pánové, jsme první. Máme to vyřešené. Jasné, jeď do hřiti už, chuj. Tak, máme to hotové, já už další místě asi spouštět nebudu. Nechám to, možná to bude kratší, já si myslím, dámy pánové, že omlouvám se, asi to bude mít nějakých 15 minut, tady tento. Ale dali jsme dneska 3 mise, což si myslím, ne, nechci dovnitř. Dali jsme nějaké 3 mise, což si myslím, že na part stačí bohatě. Já se to savenu, možná to bude mít 20, já nevím, uvidíme. Jo, prostě nějakých, možná to bude mít fakt těch 15, zajsi jo, tak se omlouvám. Já jenom se podíváme, co nás čeká příště. Malibu klub samozřejmě, ale co tu máme, rifle, co ne. Jo, jasné, takže máme příští partu, nás čeká už poslední mise v Malibu. Máme tady misi job, teraz už máte všetkých chlapov, kterých potřebujete, jasné, tak to jsme všechno vychytali. A můžete se pustit do jobu, kterým je přepadnutí banky. Aha, takže banku budeme přepadovat, nastupíte na svůj, se svojí bandou do taxíku, odvezete jich na vyznačené místo. Tam vystoupíte, taxík necháte na starosti Hillary. Vy tři vyběhnete do označeného místa, tam se převlečete, vstoupíte do banky, blablabla. No takže nějaká banka, ty vole, tam na vás zautočí jednotky SWAT, jasné, zabijte jich, jasné. Tam na vás bude čekat taxi, potom bohužel bez Hillary. Taxík je blokovaný autami SWAT, no ty vole. Takže dámy a pánové, příští part bude asi naprosto legální, protože budeme přepadovat banku s těma třeba chujama, co jsme dneska získali. A budu se do toho motat nějací SWATáci. No nic, každopádně vám nechci jít tam. Já vám děkuju za lajky, komentáře, odběry a tak dále a uvidíme se v příštím partu. Počkej, chci akorát vyzkoušet, mám tu save. Já zkusím vyzkoušet, když tady začnu střílet. Nebo ten policajt po mně nejde, vole. Ty jsi policista, jak cip. No nic, díky vám a uvidíme se příště, mějte se, čus. Tak čím mi ten tom? Čím tě na ten oxid? Tak to bylo dobré teď. Jak čím mi ten to bude těžká mise, ty vole. Budeme něco s foťákem fotit?